Sri Chaitanya Charitamrita of Krishna's Kaviraj Goswami, Adi Leela, Chapter 9, Text 43, Translation and Commentary by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Praninam Upakaraya Yat Eva Iha Paratra Cha Karmana Manasa Vacha Tat Eva Mati Man Bhajet Praninam Upakaraya Yadeveha Paratracha Karmana Manasa Vacha Tadeva Matiman Bhajet Praninam Upakaraya Yadeveha Paratracha Karmana Manasa Vacha Tadeva Matiman Bhajet Then, ladies, please. Okay. Praninam of all living entities. Všech živých bytostí. Upakaraya. For the benefit. So. Ve prospěch. Yat. Whichever. Cokoliv. Eva. Certainly. Jistě. Iha. In this world or in this life. V tomto světě nebo v tomto životě. Paratra. In the next life. V příštím životě. Cha. And. Karmana. By work. Prací. Manasa. By the mind. Vacha. By words. Slovy. Tat. That. To. Eva. Certainly. Jistě. Mati. Man. An intelligent man. Inteligentní člověk. Bhajet. Must act. Musí dělat. Okay, I'll read the translation and purport, and then you can read it in Czech. Okay. First translation. By his work, thoughts and words, an intelligent man must perform actions
which will be beneficial for all living entities in this life and the next. Purport. Unfortunately, people in general do not know what is to take place in the next life. To prepare oneself for his next life is common sense, and it is a principle of the Vedic civilization. But presently, people throughout the world do not believe in a next life. Even influential professors and other educators say that as soon as the body is finished, everything is finished. This atheistic philosophy is killing human civilization. People are irresponsibly performing all sorts of sinful activities, and thus the privilege of the human life is being taken away by the educational propaganda of the so-called leaders. Actually, it is a fact that this life is meant for preparation for the next life. By evolution, one has come through many species or forms, and this human form of life is an opportunity to promote oneself to a better life. This is explained in the Bhagavad Gita. Yanti deva vrata devan pitrin yanti pitri vrataha bhutani yanti bhuteja yanti mad yajino pimam. Those who worship the demigods will take birth among the demigods. Those who worship ghosts and spirits will take birth among such beings. Those who worship ancestors go to the ancestors, and those who worship me will live with me. Therefore, one may promote himself to the higher planetary systems, which are the residence of the demigods. One can promote himself to Pitriloka. One can remain on earth. Or one can also go back home, back to Godhead. This is further confirmed elsewhere in the Bhagavad Gita. Tyaktva dehang punarajanma naiti mam eti sorjuna. After giving up the body, one who knows Krishna in truth does not come back again to this world to accept a material body, but he goes back home, back to Godhead. This knowledge is in the Shastras, and people should be given the opportunity to understand it. Even if one is not able to go back to Godhead in one life, the Vedic civilization at least gives one the opportunity to be promoted to the higher planetary systems where the demigods live and not glide down again to animal life. At present, people do not understand this knowledge, although it constitutes a great science, for they are uneducated and trained not to accept it. This is the horrible condition of modern human society. As such, the Krishna consciousness movement is the only hope to direct the attention of intelligent men to a greater benefit in life. Překlad. Inteligentní člověk musí svojí prací, myšlenkami a slovy vykonávat činnosti, které budou prospěšné všem živým bytostem v tomto i příštím životě. Význam. Lidé většinou na neštěstí nevědí, co se stane v příštím životě. Připravit se na další život je věc zdravého rozumu a je to zásada védské civilizace. Ale dnes lidé všude na světě v příští život nevěří. Dokonce i vlivní profesoři a další pedagogové říkají, že jakmile tělo zemře, je se vším konec. Tato ateistická filozofie zabíjí lidskou civilizaci. Lidé nezodpovědně páchají hříšné činnosti všeho druhu, a také tato vzdělávací propaganda tzv. Vůdců připravuje o skutečné výhody lidského života. Pravdou však zůstává, že tento život je určen pro přípravu na další život, protože postupným vývojem jsme prošli mnoha životními druhy, neboli podobami, a tato lidská podoba je příležitostí povznést se k životu lepšímu. To je vysvětleno v Bhagavad Gita 9.25. Yanti deva vrata devam pitrin yanti pitri vrataha bhutani yanti bhuteja yanti mat yajino pimam. Ti, kdo uctívají polobohy, se narodí mezi polobohy, ti, kdo uctívají předky, půjdou k předkům, ti, kdo uctívají duchy a přízraky, se narodí mezi takovými bytostmi a ti, kdo uctívají mne, budou žít se mnou. Člověk tedy může dospět na vyšší planetární soustavy, jež jsou sídly polobohů. Může se dostat na Pitrilóku, může zůstat na zemi, anebo také může jít zpátky domů, zpátky k Bohu. To je znovu potvrzeno jinde v Bhagavad Gita. Tyaktva deham punarjanma naiti mám eti sorjuna. Ten, kdo Kršnu
opravdu zná, se po opuštění svého těla již nevrátí do tohoto světa, aby musel přijmout hmotné tělo, ale jde zpátky domů, zpátky k Bohu. Toto poznání se nachází v šástrách a lidé by měli dostávat možnost mu porozumět. I když někdo není schopen se vrátit zpátky k Bohu v jednom životě, védská civilizace mu alespoň dává možnost povznést se na vyšší planetární soustavy, kde žijí polobozy, a nepoklesnout znovu na úroveň zvířecího života. V současnosti lidé tomuto poznání nerozumí, i když je to velká věda, protože jsou nevzdělaní a vedení k tomu takové věci nepřijímat. Tak hrozný je stav moderní společnosti. Hnutí pro vědomí Kršny je proto jedinou šancí, jak upoutat pozornost inteligentních lidí na vyšší hodnoty života. Before discussing the verse, thank the devotees here for hosting this festival. Předtím, než budeme diskutovat tento verš, tak děkuji oddaným za to, že tak pěkně pořádají tento festival. And for all of you for coming here, for making the festival. Všem ostatním, že přišli se zúčastnit festivalu. Just a reminder, especially for initiated devotees, jenom abych připomněl obzvláště pro zasvěcené oddané, that the traditional type of attire worn by Vaishnavas is preferred. Clothing. Takže je preferováno tradiční vajšnavské oblečení. And considering that Srila Prabhupada was very clear that he didn't like beards, so those initiated devotees at least should not keep beards. A je známo, že Šrila Prabhupada neměl rád vousy, takže alespoň zasvěcení oddaní by si neměli nechávat vousy. Few days growth, especially on the farm, doesn't matter, but keeping a regular beard was not liked by Srila Prabhupada, just to remind you. Takže jenom taková připomínka, že když člověku povyrostou vousy na farmě, tak to není problém, ale udržovat nějaké vousy, tak to Šrila Prabhupada neměl rád. The verse which we just read is from Vishnu Purana. Verš, který jsme právě četli, je z Vishnu Purány. And it parallels a verse in Srimad Bhagavatam. A je paralelou pro verš ze Šrímad Bhagavatamu. As do many verses in Vishnu Purana. Jako je to s mnoha verši ve Vishnu Puráně. The Bhagavatam verse was just quoted prior to this. Verš z Bhagavatamu byl citován právě před tímto. Eta vajjanma sapalyam dehinami hadeshu pranayar atardya vacha shraya acharnang sada. It is the duty of every living being to perform welfare activities for the benefit of others with his life, wealth, intelligence and words. Povinností každé živé bytosti je používat svůj život, majetek, inteligenci a slova k činnostem ve prospěch druhých. These verses are quoted in we're reading from Sri Chaitanya Caritamrita. Tyto verše jsou citovány ve Sri Chaitanya Caritamritě, ze které čteme. From the 9th chapter of the Adi Lila. Od 9. kapitoly Adi Lily. From the section which I was reading from yesterday. V té sekci, kterou čteme od včerejška. Which is particularly pertinent to Sri Chaitanya Mahaprabhu's ecstatic, merciful distribution of Krishna prema. A které se zvláště vztahují k Sri Chaitanya Mahaprabhuově extatickému rozdávání Krishna prémy. Actually, distribution of Krishna prema must be ecstatic and merciful. Ve skutečnosti rozdávání Krishna prémy musí být extatické a milostivé. There's no question of boringly distributing Krishna prema. Tady vůbec není otázka nudného rozdávání Krishna prémy. Routinely, bureaucratically, it's not possible. Rutině nebo byrokraticky to není možné. And it has to be merciful also. A také to musí být milostivé. Because who is qualified in this world? Protože kdo je kvalifikovaný v tomto světě? Brahmara Durlabha Prem. It is the level of love of Krishna that Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda Prabhu distributed is hard to even imagine, even for Lord Brahma.
Ta úroveň lásky, kterou rozdávali pán Chaitanya a pán Nityananda, tak je těžko vůbec představitelná i pro pána Brahmu. Yesterday I spoke quite a lot about preaching, especially the distribution of Srila Prabhupada's books. Včera jsem mluvil hlavně o rozdávání knih Šrily Prabhupády, o kázání. And I also spoke about how these kind of communities are also a very important form of preaching. A také jsem mluvil o tom, jak tyto komunity jsou velice důležitou formou kázání. We could call it soft preaching. Mohli bychom to nazvat jemné kázání. There's that, what is that that's called hard and soft in terms of influence? Yes, soft influence. What's the term they use for cultural dissemination? Soft power, yeah. Soft power, yeah. Že tady je ten termín jemná síla, soft power. And here in this verse we see Chaitanya Mahaprabhu's mood of engaging his devotees in doing welfare work for others. A tady vidíme, jak Šrý Chaitanya Mahaprabhu chce zaměstnat všechny oddané tím, aby dělali prospěšné činnosti pro ostatní živé bytosti. Chaitanya Mahaprabhu personally distributed Krishna consciousness and he wanted those who had received it to also distribute it. Šrý Chaitanya Mahaprabhu osobně rozdával vědomí Kršny a chtěl, aby kdo ho přijme, tak ho také rozdával. And to cultivate it. A kultivoval ho. Actually in this purport, Srila Prabhupada, most of the purport is giving up to the cultivation, personal cultivation of Krishna consciousness. A většina toho významu Srila Prabhupada věnuje kultivaci osobního vědomí Kršny. Srila Prabhupada opens the purport with an observation which he made innumerable times. Srila Prabhupada otevírá ten význam pozorováním, které provedl nesčetněkrát. And you can almost feel Srila Prabhupada's astonishment as he makes this statement. A můžeme cítit Srila Prabhupádův údiv, když dělá tyto výroky. That people in general, they don't believe in a next life. Že lidé obecně nevěří v příští život. They don't know that we're not the body. Oni nevědí, že nejsme toto tělo. And Srila Prabhupada mentions, as he did many times, about even professors don't know. A Srila Prabhupada zmiňuje, jako udělal mnohokrát, že ani profesoři to nevědí. Srila Prabhupada made this statement repeatedly after meeting Professor Kotovsky in Moscow. Srila Prabhupada má tento výrok opakovaně od té doby, co potkal profesora Kotovského v Moskvě. Because Srila Prabhupada, as he did innumerable times, presented to Professor Kotovsky basic reasoning as to why we're not the body, we're eternal souls. Protože Srila Prabhupada, jako to dělal mnohokrát, tak profesoru Kotovskému předkládal to odůvodnění, proč nejsme tělo, ale proč jsme duše. But Professor Kotovsky thought it was poppycock. Ale profesor Kotovský si myslel, že to vůbec nedává smysl. As Srila Prabhupada writes here, people are trained not to believe in a next life. Jako zde Srila Prabhupada píše, lidé jsou trénováni, aby nevěřili v příští život. So it is the duty of those who have received the mercy of Chaitanya Mahaprabhu to inform others about this. Takže je to povinností těch, kdo získali milost Šrý Chaitanya Mahaprabhu, aby o tom informovali ostatní. So what does that mean? Does that mean everyone living on this farm community is simply not merciful? Tak co to znamená, že ten, kdo žije na této farmě, tak je nemilostivý? They're not fulfilling Chaitanya Mahaprabhu's desire? Nenaplňují touhu Šrý Chaitanya Mahaprabhu? No, it doesn't mean that. Ne, to neznamená to. As I was saying yesterday, it is a form of preaching. Tak jak jsem říkal včera, je to způsob kázání. To live according to the principle, according to the conviction that we know this life is not all in all. Žít podle toho principu a přesvědčení, že víme, že tento život není všechno.
to live this life preparing for what happens after this life. Žít tento život takovým způsobem, abychom se připravili na situaci, která přijde v příštím životě. With the conviction that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. S přesvědčením, že Kršna je nejvyšší osobnost božství. And that if we pass this life in Krishna consciousness, that we will go to Krishna at the time of death. A že když prožijeme tento život ve vědomí Kršny, tak půjdeme ke Kršnovi v okamžiku smrti. Or if we're not fully ready, we will be given an opportunity to continue in the next life, practicing Krishna consciousness. A nebo když nejsme úplně připraveni, získáme příležitost praktikovat vědomí Kršny v příštím životě. These communities are especially for householders and for raising children in this consciousness. Tyto komunity jsou obzvláště pro hospodáře a pro výchovu dětí ve vědomí Kršny. It takes conviction. A to vyžaduje přesvědčení. Many people will agree that today's society is a mess. Mnoho lidí bude souhlasit, že současná společnost je úplný nepořádek. But few are willing to dedicate their whole life to living in an alternative way. Ale pár zasvětilo své životy tomu, aby žili alternativním způsobem. There's much propaganda for solving the environmental crisis. Je tady velká propaganda pro vyřešení přírodních krizí. How we can have sustainable energy. Jak můžeme mít udržitelnou energii. And instead of polluting the world with by burning fossil fuels, we'll cleanly pollute the world by making solar panels all over the world. Takže místo toho, abychom znečistili svět pálením fosilních paliv, tak budeme čistě znečišťovat svět vytvářením solárních panelů po celém světě. So a few years down the line we'll have millions of tons of refuse of solar panels. Takže za pár let budeme mít miliony tun zbytků po solárních panelech. This is a more radical solution. Just don't have electricity. That's all. A toto je radikálnější řešení. Prostě nepoužívejme elektřinu. What's this? A co je toto? That is using a thorn to take out a thorn is one analogy. A tak tady je jedna analogie vytrhnout trn trnem. Another is that to chop down a tree you need an axe. A druhá je, abychom mohli pokácet strom, potřebujeme sekeru. And for the axe handle you need wood, maybe plastic nowadays, but it used to be wood. A pro rukojeť sekery potřebujeme dřevo. Možná je to plastická hmota dneska, ale dříve to bylo dřevo. So we're not committed to these things, but we use these things. Takže my nejsme odevzdaní těmto věcem, ale používáme tyto věci. To make propaganda, don't use these things. Abychom vytvořili propagandu, nepoužívat tyto věci. Now, of course, that's not exactly our propaganda. This is not specifically an environmental activity movement. Takže ve skutečnosti to není přímo naše propaganda. My nejsme jako hnutí za záchranu životního prostředí. It's not a vegetarian movement. Ani nejsme vegetariánské hnutí. Definitely not a vegan movement. A rozhodně ne veganské hnutí. Because cow protection, cows, milk. Protože tady je ochrana krav a mléko. It's not specifically even a cow protection movement. A ve skutečnosti to ani není hnutí pro ochranu krav. Or a Hindu movement. Ani hinduistické hnutí. Or a Save the Whales movement. That's out of date now. I don't think people. That's not fashionable anymore. It used to be Save the Whales. A ani to není hnutí za záchranu velryb, a to už ani není móda dneska, ale dřív to tak bylo. Lidi se zajímali o záchranu velryb. It's the Krishna consciousness movement. Je to Kršny si vědomé hnutí. Everything for Krishna, for Krishna's pleasure. Všechno pro Kršnu, Kršnův požitek. And that automatically includes environmentalism, cow protection, save the whales and everything else. A to automaticky zahrnuje ochranu prostředí životního, ochranu krav, zachraňování velryb a všechno ostatní. So these communities are meant
for cultivating Krishna consciousness in the most favorable way. Takže tyto komunity jsou tady za účelem rozvíjení vědomí Kršny tím nejlepším možným způsobem. Favorable means what's the translation of anukul is the word. What is favorable or what's the translation of anukul? Auspicious? No, it's favorable or just amenable way, the most suitable way. Appropriate, yeah, just the word's not getting. Anyway, I hope you all know what it means. Get the idea. Yeah. Takže to je příznivé a nejpříznivější, to znamená anukul. A way in which we can maximize our opportunity to be Krishna conscious. Způsob, jakým můžeme maximalizovat schopnost stát se vědomými si Kršny. Without innumerable diversions. Bez počtu různých odvratů nebo that come from the innumerable gadgets which are used with electricity. Ztráty pozornosti, která přichází díky mnohým těm technologickým výdobytkům. And the addiction that comes to looking in your phone. A závislost, která přichází s tím, když se díváme do svého telefonu. And also, if you don't have all these things, you don't have to spend money for them, which means you don't have to work to get them. A taky když nemáte tyto věci, tak za ně nemusíte utrácet peníze, což znamená, že nemusíme tak tvrdě pracovat, abychom depending on Krishna. V závislosti na Kršnovi. As Krishna has given light, water, land, food, all that we need. Jako Kršna dal světlo, zemi, potravu, všechno, co potřebujeme. Also, one very good thing is that we live our life according to the natural cycle of time, which is marked out by the sun. Taky další dobrá věc je, že žijeme přirozený cyklus života, který je ohraničený sluncem. Sunset is time to move toward resting. Západ slunce je čas, kdy bychom se měli přesunout k odpočinku. And but with electricity you can stay up all night. S elektřinou můžete zůstat vzhůru celou noc. That is not very good for bodily health. A to není příliš dobré pro zdraví těla. Mental health. Mentální zdraví. Or spiritual health, unless one is such a yogi that one has completely conquered sleep. A nebo duchovní zdraví, pokud člověk není takový yogi, že úplně překonal spánek. Otherwise, rising very early in the morning is good for spiritual life. A jinak stávat velice brzo ráno je velmi dobré pro duchovní život. And that is automatically affected by living in such a community. A to je automaticky, takhle to přichází tím, že žijeme v těchto And komunitách. why would you want to sleep anyway when there's blissful Mangalarti is going on? A proč bychom chtěli spát, když probíhá blažené Mangalárati? This was Chaitanya Mahaprabhu's program. To byl program Šri Chaitanya Mahaprabhu. Udilo aruna puraba bhage dvijamani gaura amani jage bhakata shamaha laya shate gela nagara braja. Chaitanya Mahaprabhu, rising ahead of the sunrise, would go out with his devotees to all the neighboring towns and villages. Šri Chaitanya Mahaprabhu, vstávajíce ještě před rozbřeskem, tak se svými oddanými prochází všemi vesnicemi. We used to see Maharaj in the 1970s in the villages. Before there was electricity, everyone would rise early. Take rest early, rise early. Now it's changed. In the villages in India. V 70. letech v Indii jsme viděli, ještě předtím, než se před tím rozmachem elektřiny, tak všichni stávali brzo, chodili spát brzo a stávali brzo. And presumably that was the same pretty much all over the world. Before the advent of electrical connections everywhere. Dá se předpokládat, že to bylo po celém světě, předtím, než se takhle rozšířila ta elektrická energie. The English saying, early to bed, early to rise, makes a man
healthy, wealthy and wise. To anglické rčení, brzo do postele a brzo stávat, učiní člověka bohatým, šťastným a tak dále. Do you have a similar saying in your language? Podobné rčení v češtině? There is something a little bit different. Little bit different. Get up. That's there also. Uto. That. If you wake up early, you will jump more farther. If you wake up early, you can jump further. Yeah. Do more things. Yeah. That's also. Yeah. Ano, takže. That's also there in the Shastra. Utishta, Jagrata, in a metaphoric sense. Get up, wake up. A to je také v šástře. Utišto, Jagrata, vstávej, probuď se. Prapya varan nibodhita. Become aware of the great possibility or facility of human life. Buď si vědomý té velké příležitosti lidského života. So it's both metaphorically and practically. Takže je to obojí, metaforické i praktické. Unfortunately, because most of our Grihastha devotees are trapped in city life, it's very hard for them to have the opportunity to rise early. Na neštěstí v současné chvíli většina našich grihastů jsou chyceni v městském životě, tak je pro ně velice obtížné vstávat brzy ráno, využít té příležitosti. It's just the way modern life is set up. To je zkrátka tak, jak je moderní život nastaven. Even if you want to rest early, in the next apartment people have their TV set blaring until far too late, at least 12 o'clock at night. A i když chcete jít spát brzo, tak hned ve vedlejším bytě, tak tam řve ta televize až pozdě do noci, do 12 hodin nebo tak. And actually in the Western countries, maybe it's better, but India, people regularly come back from work 10 o'clock at night, exhausted. Na západě je to lepší, ale v Indii je to tak, že lidé se vrací v 10 hodin večer z práce úplně vyčerpaní. Even midnight. A nebo o půlnoci. Sometimes I used to catch an overnight train from Bombay to Baroda. It would be leaving at midnight, and we'd see the local trains coming at midnight out of Bombay city, packed with people going home. So late. Tady bylo vidět, jak ti lidé jeli z Bombeje a ty noční vlaky ve 12 hodin tak byly úplně nacpané lidmi, kteří se vraceli z práce. India is developing economically, but it's not simply by jiggling around some numbers on a computer. People are working long hours. Indie se rozvíjí ekonomicky, ale to není tím, že by se cvakali nějaká čísla do počítače. To je tím, že lidé pracují velice dlouhé hodiny. So anyway, these communities, they are meant for cultivating Krishna consciousness. No každopádně tyto komunity jsou zamýšleny pro kultivaci vědomí Kršny. And for doing good for others, as Chaitanya Mahaprabhu is quoting, Krishnadas Kaviraj Goswami is quoting Chaitanya Mahaprabhu. A proto, aby byly prospěšné všem živým bytostem, jak Šrila Krishnadas Kaviraj Goswami cituje Šri Chaitanya Mahaprabhu. And living in a community like this means we can't think selfishly. A žít v komunitním životě znamená, že nemůžeme žít sobecky. In the present way of life, it's increasing people just thinking of myself. V tom současném světě tak lidé pořád myslí jenom na sebe. The kids get old enough, kick them out of the home, and then the parents are free to enjoy the rest of their lives. Jakmile děti zastárnou dostatečně, tak je vykopněte z domu a potom rodiče si můžou užívat zbytek života. But in a community like this, everyone has to work together. Ale v komunitním životě všichni musí spolupracovat. And see to the benefit of each other. A starat se o prospěch svůj vlastní navzájem. In villages everywhere all over the world, everyone's child is everyone's child. Ve vesnicích po celém světě dítě každého je dítě každého. As we learned last year from Janananda Goswami Maharaj.
Jak jsme se dozvěděli loni od Janananda Goswamiho he Maharáže, was raised in a regional nondescript town in England. byl vychován v takovém menším městečku v Anglii. And every family looked after each other on the street. A každá rodina se navzájem o sebe starala na ulici. And if one child was walking on the street and misbehaving, any adult would just give him a slap. A když se jakékoliv dítě na ulici chovalo špatně, tak kdokoliv, jakýkoliv dospělý ho profackoval. Because everyone is a proxy parent, so to speak. Protože každý je takový víceméně rodič. Nowadays even the parents can't give the kids a slap. A dnes už ani rodiče nemůžou dát ten výchovný pohlavek tomu dítěti. Be kind to the children, spare the rod, spoil the child. There's another English saying which I guess it's non-quotable nowadays. Zachránit hůl a ušetříš dítě, tak to je rčení anglické, které už se nedá dnes citovat. Pokazíš dítě. Zachránit hůl a pokazíš dítě. So anyway, this is not an endorsement of this may be taken as an endorsement of violence toward children, but it's a matter of disciplining them and raising them as minimally as human beings. Tak může to být považováno jako otevření dveří pro zneužívání dětí, ale ve skutečnosti je to jenom disciplinování a vychovávání dětí, aby se z nich staly alespoň lidské bytosti. Loving atmosphere. V láskyplné atmosféře. It's natural to love children, if just in case anyone forgot. Je přirozené milovat děti, pro případ, že by někdo zapomněl. If they survive the mother's womb without being aborted, pokud přežijí lůno matky, aniž by byly potraceny, then it's expected to love them. tak je očekáváno, že je budeme milovat. But in traditional societies, it's not just children who are loved, but the elderly people have to be looked after also. Ale v tradiční společnosti to nejsou jenom děti, kdo musí být milován, ale také se staráme o starší osoby. And the word here is praninam, or praninam upakarya, for the benefit of all living beings. A to slovo zde je praninam upakarya, pro prospěch všem živým bytostem. So naturally, living in the lap of nature, there are so many living beings Takže žít v lůně přírody, tady je tolik živých bytostí, which you don't even know they exist if you live in the city life. o kterých ani nevíte, že existují, pokud žijete ve městě. When driving here, I was asking Caritamrita what kind of fauna, what kind of animals you get around here. Když jsme sem jeli, tak jsem se ptal Sankidam Prabhu, jaká zvířata tady máte na farmě. Did you ever, I guess you didn't look up, badger. Do you get badgers here? I was asking, you didn't know what that is. Máte tady jezevce? Ptal jsem se. But one I forgot to mention, I saw yesterday in the garden over there, the hedgehog. I hadn't even thought of hedgehogs. Co jsem zapomněl zmínit? Hedgehog. Ježek. So all kinds of living beings. Takže tady jsou všechny možné živé bytosti. Even some geese are over there. I nějaké husy jsou za plotem. Doing their job of eating the slugs. I guess that's what they're for. Oni dělají svoji práci, jedí slimáky a předpokládám, že to je proč ty tady máte. So this is a good atmosphere for raising children. To je dobrá atmosféra na výchovu dětí. Better than watching some game in which some imaginary beings from a different galaxy are zapping other imaginary intergalactic beings. Mnohem lepší, než se dívat na tu počítačovou hru, kde vymyšlené bytosti z jedné galaxie střílí po vymyšlených bytostech z jiné galaxie. More realistic. Je to takové více realistické. And even not only children, even adults, they have games, right? Have sports of shooting each other from one galaxy to another, and just what's that called? What's the word for that? Insane? Is that the right word? Gross misuse of the human form of life. Takže Now you got to remember all that.
A tady nejenom děti, ale i dospělí, tak oni po sobě střílí prostě z jedné galaxie do druhé. A jak se tomu říká? Šílený nebo bláznivý? To je úplné totální zneužití lidské podoby života. So, congratulations to all of you for giving your life for serving Krishna in this way. Takže gratuluji vám všem za to, že dáváte svůj život službě Kršnovi v tomto životě. Living with the next life in mind. S tím, že žijete s myšlenkami na příští život. The great misunderstanding that I only have one life, I've got to enjoy as much as I can before I fade away. To velké nedorozumění, že tady máme jenom jeden život a musím se ho tedy užívat tak jenom, jak je možné, než to. The only problem is that they make you work and work and work all your life. Jediný problém s tímhle je, že oni vás nutí pracovat a pracovat a pracovat celý And život. they only allow you to retire when you're fading away. A dovolí vám jít do důchodu jenom, když už jste na pokraji smrti. And they're raising the retirement age A zdvihají ten everywhere. věk odchodu do důchodu po celém světě. So when now I'm free, no more work. A teď už jsem svobodný a nemusím pracovat, ale úplně vyčerpaný. So you become an old, unwanted fool. Takže se z vás stává starý nechtěný blázen. But those who cultivate Krishna consciousness throughout life, they become wise. Ale ti, kdo kultivují vědomí Kršny celý život, tak se stávají moudrými. They have experience Mají zkušenosti of themselves having gone through so many challenges in life. Prošli tolika výzvami ve svém životě, They can convey that to others. že to potom mohou předávat ostatním. The grandparents are also very much needed. Prarodiče jsou také velice potřeba. That is appreciated by mothers A to ocení zvláště matky, who have 2 children, 3 children, 4 children. It really helps to have grandmothers around. které mají 2, 3, 4 děti, tak tam opravdu pomůže mít kolem babičky. The grandparents they've been through it all, and they can tolerate kids more than the parents can. Prarodiče, tak oni už tím vším prošli, takže oni dokáží tolerovat děti více než rodiče samotní. So I'm always encouraging our grihasta devotees to have children. Takže já neustále podporuji grihasta oddané, aby měli děti. Not everyone agrees on everything. Ne všichni souhlasí na všem. But there are, Srila Prabhupada said, and it makes sense, that there are so many demigods in the heavenly worlds looking down and saying, hey, I'm fed up of this dancing with the apsaras. I want to join the Sankirtan movement on earth. A Srila Prabhupada říkal, tady je mnoho polobohů v nebi, kteří říkají, no mě už to nebaví, tady to tancování s apsarami, já se chci připojit do Sankirtanového hnutí na That's zemi. indicated in the Bhagavatam also. A také je to naznačeno v Bhagavatamu. So give them a chance. Tak dejte jim příležitost. Of course, it doesn't mean that all your children are going to be automatically Paramahamsas. Samozřejmě to neznamená, že všechny vaše děti budou automaticky paramahamsové. They've been devotees in the last life, but they went to the heavenly worlds, right? They didn't go back to Godhead. Oni byli oddaní v minulém životě, ale šli na nebeské planety, nevrátili se zpátky domů. So we have to be ready for that also, that it's realistically speaking, not all the children who are raised in Krishna conscious families are fully Krishna conscious when they grow up. Ale také musíme být realističtí a není to tak, že všichni, kdo jsou vychováni v Kršny si vědomém prostředí, jsou potom 100% Kršny si vědomí, jakmile dospějí. But they'll never forget Krishna. Ale nikdy nezapomenou na Kršnu. And it is a great challenge or a great endeavor to create and maintain an atmosphere in which children minimally feel protected, nourished and wanted. Je to velké úsilí vytvořit atmosféru, kde děti jsou, daří se jim velice pěkně v tom vědomí Kršny a je o ně velice dobře postaráno. If they have a happy childhood,
they will naturally want to remain connected with Krishna throughout their lives. Pokud mají šťastné dětství, tak přirozeně budou chtít zůstat spojeni s Kršnou v průběhu celého života. So thank you to all for dedicating your lives in this way. Takže děkuji mnohokrát všem za to, že odevzdávají své životy tímto způsobem. As I often say, we can't say this project is successful. Jak často It's říkám, not a successful project. nemůžeme říci, je to úspěšný projekt. Toto není úspěšný projekt. I'll never say in this life that this project is successful. V tomto životě nikdy neřeknu, že tento projekt je úspěšný. Maybe I'll have the good fortune to be born in the next life. Možná budu mít Here. štěstí, že se tady narodím v příštím životě, But when the children of our children are living here, practicing Krishna consciousness, then we can say it's successful. ale jakmile děti našich dětí budou žít tady na tom místě a praktikovat vědomí Kršny, tak teprve potom můžeme říci, že tento projekt je úspěšný. So it is provisionally successful. Takže je zdánlivě úspěšný. Every year that you go on is another year of success in your journey toward your joint journey toward Krishna. Každý rok, kdy pokračujete a žijete tady, tak je úspěšný ve vašem společném úsilí návratu ke Kršnovi. It is a Sankirtan movement, everyone combined together, helping each other. Je to sankirtanové hnutí, všichni zkombinováni dohromady, pomáhající si navzájem. And I have to particularly thank Sankirtan Prabhu, A obzvláště děkujeme Sankirtan Prabhuovi, who is, well, you know better than I do. který je, vy to víte lépe než já. He's not only leading in book distribution, despite year after year after year, despite having less time than others to do book distribution. Je nejen vedoucím v rozdávání knih, navzdory tomu, že má méně času než kdokoliv jiný na to rozdávání knih. Because he's also busy with this project. Protože je také zaměstnaný tímto projektem. So it's a great fortune for all of you to have his guidance and association. Takže je to velké štěstí pro vás, pro všechny, že máte jeho vedení a společnost. You know that, A vy to víte. but I think I should underline it also. Ale taky si myslím, že bych to měl podtrhnout, zdůraznit. It's very enthusing for me to come here and see this. Je to velice, vzbuzuje to ve mně nadšení, když sem přijedu a vidím to. You are kindly calling myself and God brothers with the idea to get some enthusiasm from their association. Vy laskavě voláte mě a další duchovní bratry s tou myšlenkou, že získáte od nich nějaké nadšení. But I think I speak for all of them that we also get a lot of enthusiasm from seeing your enthusiasm. Ale myslím, že mluvím za všechny, když řeknu, že my získáváme spoustu nadšení, když vidíme vaše nadšení. So, what is the message? Takže co je ta zpráva, co je to poselství? Just keep on going. Jenom pokračujte. Just keep on going. Expand as far as possible. Pokračujte a rozšiřujte do té míry, jak je to jen možné. Get more land, Získávejte více půdy, more cows, krav, more devotees, oddaných, more children, dětí, bigger kirtans. větší kirtany. Hare Krishna. Hare Krishna. I'll finish there for today. Zde skončím pro dnešek. This is a manifestation of Chaitanya Mahaprabhu's ecstatic mercy mission. Toto je manifestace Šri Chaitanya Mahaprabhuovy extatické milostivé mise. Hare Krishna. Hare Krishna. Jaya Satchinandana Gaura Hari. Jai. Jai Satchinandana also. Where is he? There in the- Oh, there he is. Over there. I couldn't see because of the... Your face from here appears to be dark. Thanks, because you're standing next to him. He's also had a lifetime preaching, brought so many people to Krishna consciousness. Také Jai Sachi Prabhu kázal celý život a přivedl tolik lidí do vědomí Kršny. Now he's back in full form, A teď je zpátky v plné síle, so you can
bring him here from time to time. Nebo se můžete přivést čas od času. Hare Krishna. Hare Krishna. Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhya patitanam pavanebhyo Vaishnavebhyo namo namaha dante nithaya chunakang padayani patya kritvaja kakushatam etad aham bravimi Hey sadhava sakala eva vihayadurad Gauranga chanda charne grutanuraga Parivadatu jano yata tata va nanumukarana vayang vicharayama Hari rasa madhira madati mata bhuvidukama nartava nirvishad Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare Gaur Hari Premanande, Hare Hare